Vážení občané České a Slovenské republiky. Ocitli jsme se v situaci, kterou si před pár dny ještě nikdo nepředstavoval. Snažíme se dělat opravdu vše pro ty velmi důležité profese. Pro naše policisty, hasiče, lékaře, ale také pro naše sousedy a seniory. Myslíme na ty nejpotřebnější, na naše šicí stroje. Věříme, že i po této katastrofě, která se jim stala, z toho vyjdou jako zdraví vítězové. Myslíme také na naše nitě, aby se jim dařilo dobře, aby se necuchali, aby se netrhali. Myslíme také na naše nůžky, aby zůstaly ostré. Naše ulice stichly. Jediné, co slyšíme, je klapot šicích strojů. Přišli jsme na to, že ne vše se dá koupit. Že ne vše z Číny dorazí včas a v kvalitě, jaké potřebujeme. Děkujeme tedy šikovným českým ručičkám. Děkujeme všem hrdinkám, všem ženám, které vytáhly své zbraně, často zaprášené ze svých skříní, aby zachránili naši republiku. Vytáhli své šicí stroje, jako kdysi dávno za druhé světové války, když šili padáky pro parašutisty. Děkujeme také všem sousedům, kteří neťukají na topení, protože slyší klapání šicích strojů, které je v noci budí, ale místo ťukání ťukají řízky pro rodiny švadlenek, protože ty už se několik dní živí pouze mraženou pizzou. Do boje vytáhli nejenom švadlenky, ale celé rodiny. Z mužů se stali profesionální střihači látek, z dětí se stali měřiči gum. Za to jim moc děkujeme. Děkujeme ale hlavně těm, kteří obětovali své životy v prvních liních. Starým trikům, které nepřežili, starým teplákům, látkám na letní kolové sukně, které už nikdy nevzniknou. Děkujeme také všem kousíčkům látek ze sislíren, které ženy bránily vlastním tělem před manželi, kdy jim tvrdili, že se ještě jednou budou hodit. Ano, ženy, hodí se. Děkujeme za každý kousek, který jste zachránili. Děkujeme. Děkujeme všem švadlenkám i nešvadlenkám, těm ozbrojeným i těm, které dokonce šijí v ruce. Děkujeme, jste velké hrdinky. Děkujeme, že vaše srdce bije v rytmu šicího stroje. Jsme tady pro vás. UNO Design CZ.